Michal Suchánek. Bonjour. Bonjour, monsieur. Já se omlouvám, že mám na sobě, já jsem totiž zapomněl sako. Na popelnici v garáži, ale... takže vypadám jak vandrák, ale za to jsem našel v autě klobouk. Já jsem tě snad v životě neviděl v klobouku. No, já taky ne. Taky ses neviděl. Já jsem si ten klobouk, promiňte, že odbočuju, nevím. Ještě nevíš odkaď, ale... No, jasně, ale já jsem si ten klobouk totiž koupil v New Yorku asi před těmi 15 lety. Jo. A nikdy jsem nenašel odvahu jako v něm chodit, ale strašně bych ho chtěl nosit, jako. Ale víš co? Vypadáš... Jako je tam určitý francouzský šarm. Fakt? Ale sluší ti to. Že jak z Marseille, viď? Typický návodník z Marseille. To je krásný. Oni ho měli mafiáně, prostě taková, takový lesklý sako. Jsem si koupil této na té popelnici, ale... Ale co? Dobrý, ne? Že jo. To vypadá. Já ti to mám ukázat, jak to... Ne, ale ty bílý vlasy dávají strašně moc čárny, ty bílý vlasy. Bílý vlasy. Jo, kontrast, že to dělá. Já se strašně zlepšila v češtině za tu dobu. My jsme se tak nemám? Asi ne, veď. Já nevím, můžeme tady udělat nějaký lidový plebiscit, jako kde je pro to, aby to nosil. Jediný co, tak mi to háže ten Méďa Béďa nosil takový. Jo. Tak asi ne, ale zase v televizi si to teda premiéru měl teďko v tom. No a to zase mě vadí, když mají lidi v televizi čepice na hlavě, takže ani tady vlastně, nebo klobouky, ne. Že jo? No, takže ani vlastně. Tady. Ne, takže nic. Ale krásné je, stál hodně. To se mě líbí. Nestál, jsi blázen, ty vole, jsem věděl, že nebudu asi klobouk, na kde budu zase utrácet. No to jasný. Prosím tě, ale... Já na charitu. Jo. Pardon, ale mě napadlo, že jste se jako... Ty umíš francouzsky, ne, kdyby? To asi znamenalo, že ne. Tak pozor, ale. Jo, tak pozor. Pozor. Já možná si budu opakovat, tak se omlouvám těm, kteří už to slyšeli. Ale pro mě to je fakt jako trauma celoživotní. Excuse moi. Excuse moi, no. No, správně. Hele, já jsem chodil na francouzštinu. Na střední škole, na konzervatoře. Jsem se při... Oni, když mi dali vyplnit ten dotazník, jako, když jsem nastupoval do prvního ročníku, tak tam byl výběr jazyka. A já jsem si dal anglický jazyk, německý jazyk. A do té školy jsem začal chodit až nějak od půlky září, protože jsem někde byl už, nevím, a ty oni mě dali na francouzštinu. A já jsem teda ještě, jako nejdřív jsem třeba 14 dní, tři neděle chodil na tu angličtinu, a oni sem nepatří, to není možný. Tak já pak jsem dal 14 dní němčiny. A pak tam přišla nějaká učitelka a řekla, ty patříš na francouzštinu. A tak jsem začal někdy od půlky října nebo od konce října chodit na francouzštinu. Tím pádem mi utekl úplně ten začátek. Jasně. A ještě navíc, jsem jediný z té třídy, jako těch herců, tak jsem chodil s muzikantama, jako houslisti, trumpetisti, šprti prostě, který jsou zvyklí dřít. Týva, a já jediný tam, a jediný, hele, já za ty roky trochu jsem propadl z té francouzštiny, takže jsem jí měl vlastně snad 5 let, jo. Líbí se mi výraz, trochu jsem propadl. Mě se jo, teda no, já to trošku z 11 předmětů, ale... Takže mám pochopit. Já to totiž vlastně úplně doma nezek, takže tak, furt to vnímám jako trochu. A, tak to ale, jsme spolužáci. Hele, co jsem se fakt ale naučil, že ona vždycky, když přišla ta paní profesorka, všichni jsme si stouhli, ona přišla a řekla Asejevu. Jsme si sedli to. Jako, pak řekla Uvrevolíver. Všichni otevřeli knihy, nebo ty sešity, nebo tyhle ty. Takže tohle já jsem poštěril, to úplně brilantně věděl, jako, co znamená. Jo? Pak řekla ještě, jo, a pak já jsem seděl u takové nástěnky, u okna, a tam byl fotka Julia Fučíka, jak jede na venkov, jako ve vlaku fotka, jo. A tak tam bylo napsáno Juliu Fučíkva a la kampaň, kdyby jako, jo. Když tak překládej, prosím tě, kdyby. Takže tohle jsem úplně fakt jako super. Akorát, že třeba, když jsem musel dělat rozhovory, tak ty trumpetisti nebo ty houslisti, jsem nikdo nechtěl vylosovat mě, protože jako třeba bylo zadání, že jako průvodce ukazuje Prahu a francouzsky jako mluví a říká, toto je Karlův most, tohle, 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 tohle.
A když to vyšlo na mě, tak já, jako to nikdo nechtěl, že jo, protože, takže jsme si to vždycky jako prohodili a že jako on říkal třeba, jako jsem byl průvodce a ten spolužák říkal třeba, je francouzsky, je pravda, že toto je Karlův most? A já jsem řekl, pak si pamatuju, moment, oui, oui. Je pravda, že tramvaj číslo 18 jede do Davids, moment, oui. Takže tohle jsem jako ovládal. Perfektně? Ano, a pak se mi stala taková příhoda, prostě jsem jako nechodil chvilku nějakou, nevím, 4 měsíce jsem nebyl ve škole, ale že jsem filmoval jako, ne, jasně, jo, a oni mi drželi palečky, ty učitelé, ty profesoři samozřejmě, takže když jsem přijel, tak jsem musel dělat si 11 reparátů a vysekal jsem se už hned nějak na začátku, a takže v létě jsem musel dělat takhle, jo, to byly nějaký komisilní zkoušky. A v létě jsem musel dělat reparáty z ruštiny, z francouzštiny a ještě z nějakých... Asi nevíte předmětu, no. Tak, tak, akorát to bylo ve 2 dnech nadaný, takže bylo jasný, že to se nedá vůbec absolutně stihnout, jo. A když už jsem v první hodinu ve francouzštině chytit koule, jsem chytil, tak bylo jasný, že už vůbec nemá smysl pokračovat. Že propadám. A to jsem tam fakt šel. A ještě přes léto jsem se s nějakým pánem, co mi rodiče dohodili, učil francouzsky, fakt. Mm-hmm. Já ti to věřím. A přišel jsem na tu hodinu, jako na tu zkoušku, a teď jsem tam sedl, a ta paní, a teď tam si taky 3 profesoři, a ta paní napsala nějakou větu na tabuli. Řekla. Uvr, volívr. Ty vole, a tak jsem nevěděl, co mám dělat. Bylo mi trapně, že seděli takhle přímo proti mně. Tak jsem tu větu jako opsal z té tabule. A to bylo třeba trvalo 10 minut tohle, jo? No, jasně. A teď jsem tam seděl a oni, no tak, já už asi. A oni, ještě máme 35 minut. Opiš to krát. Tak jsem jí opsal znova, to vole. Jsem stal koule a nazdar. A tohle říkám proto, zdržu? Ne, vůbec ne. A konečně to je mezinárodní pořad. A co to bylo jako za věta? Co bylo za věta? Jseš blázen. A já to říkám proto, že po revoluci mi zavolali nějaký člověk z Barrandova, protože když jsme šli na tu školu, tak pak nějak v prváku jsme vyplňovali nějaký dotazník na Barrandov jako herci. A tam všichni, každý si přidával. Umím jezdit na koni, jsem parašutista. Hovořím plynně francouzsky, anglicky. Já to tam taky všechno takhle napsal. Zavolal mi nějaký Čech to byl a říkal, dobrý den, tady Francouzi točí film takový a já jsem se tady dočet, že vy hovoříte francouzsky, že jste jako studoval francouzštinu. A říkám, no tak jako to myslím, že ne, já jsem propad a opravdu neumím jako fakt nic. A on, ale prosím, jak dlouho jste to dělal? Říkám, 5 let. A on mi říká, po telefonu, a on říká, tak to ale se snad něco pamatujete, ne? Já jsem říkal, fakt ale ne. A on, ale to mi neříkejte. A ten frér ve mně vzbudil, ty vole, to, že jsem si říkal, ty vole, třeba fakt si něco pamatuju. Tak jsem řekl, tak já tam teda přijdu. Tak jsem přišel do toho filmového klubu, tam jsem seděl jako, jsem čekal takovýhle, pak přišel tenhle ten pán, přistal se a říká, tam je ten Francouz, tak můžete jít na řadu. Ty vole. Tak jsem tam jako vlez, teď jsem přišel do té místnosti, řekl jsem bonjour, jo. Hele, zkušeně? A jakej frézek? A se je vů, ty vole. Kdyby se nás řekl, uvre volívr, jasný. A dál mluvil, ale já, ty vole. A teď on přestal mluvit, tak se na mě díval a já jsem teda řekl k tomu Čechovi, říkám, mohl byste sem prosím na chvilku. Já bych tady teď jsem úplně nerozuměl. Tak pokud jim už vám říká, pan režisér by chtěl, abyste si spolu přečetli ten dialog. Já říkám ve francouzštině. A on, samozřejmě, a já, a no, no, jak myslíte, ty vole. Teď jsem francouz, teď jsme to takhle měli oba dva ty, a on byl Jean, no co, já byl Paul. Jasně. A ten Paul toho měl strašně. Já říkám, tomu Čechovi říkám, nemohl bych být Jean. A on říká, na Jeana už máme herce. Jo, tak prosím. Já jsem říkal, já jenom jsem chtěl říct, já už jsem dlouho francouzsky nemluvil a také jsem nečetl už dlouho francouzsky. Le monde už mi nechodí.
hele, a teď to bylo fakt jak dítě, jako on přečet tu větu toho prvního a teď jsem nedělal, já jsem hrál v oče, že jsem dělal, a jak ti to běží, že už přece musí začít číst. Ty vole, teď jsem tam nemohl najít žádný slovíčko, který bych se chytil, ty vole. Až jsem zahlíd garáž, ty vole, ne? Hele, tak jsem začal dělat jako Louis Define. Garáž. Pak z nepochopitelných důvodů jsem si vzpomněl, a to v tom textu vůbec nebylo, protože jsem seděl v té třídě u ústředního topení a ona občas něco řekla a já jsem si úplně nepochopitelně zapamatoval Le Chauffage Central, ústřední topení, ale v životě nedal... Tak jsem mu tam fouknul z ničeho něco, Le Chauffage Central? A už mě bylo, už mě jako bylo stydno, ty vole, teď jsem takhle jako vstál a teď oni, co? A já jsem řekl, un moment, další trumf a poslední jsem dal Julius Fučík 2 a la campagne. A la campagne. A la campagne. No. A šers. No, no. Je se asi zbytečně. A to si dal. Ale a la campagne. A la campagne v přírodě. To znamená, že musel být do přírody. Šel do přírody. Šel jsem do přírody, no. Asi si tu roli nedostal. Promiň, jak se řekne prdel? Je to podobné jako příroda? No, já nemůžu, ani nevím, jak se to překládá prdel. Ale česky ti to ne? Jo, to jo. To já jsem tebe říkal, že to umím, no. Le prdel, no? No. Je, jako. A to teda byla ta konzervatoř, na které jsi byl tak šťastný? Tady tohle to všechno? No, já jsem tam byl 7 let, nebo... Aby bylo skutečně si to štěstí užil. Jo, já myslím, že některé školy se mají studovat delší dobu, než předepisují školní osnovy. Já byl na stavební 4leté průmyslovce 6 let, a taky si to nemůžu vynachválit. Proto říkám, že v řadě předmětů jsme spolužáci, ale... Nedělal ty si blanku tunel? Skoro, studoval jsem stavební průmyslovku. Ale prosím tě, ty jsi měl zajímavé přijímačky, jsem slyšel. A kdy po tobě chtěl, aby si zaspíval? Jo. A potom, aby si to bylo, ale fakt, zahrál něco. No, ale to bylo strašný. Oni vlastně jak chtějí, aby na těch dětech ukázal, nebo aby na těch dětech poznali, jestli mají talent. Ano. Tak samozřejmě jim dávají jako úkoly a ty v tu chvíli tam se, že ti 15, někdo ti řekne, nevím, aby zahrál ty vole Romea. Ty víš, ty jsi úplně kulový o životě, o bolesti, o lásce. No je to hrozný. A máš mít připravený nějaký... Já jsem písničky třeba dvě, tu první si nepamatuju, ale druhou jsem měl, kdybys měla má panenko sto ovec. A já jenom za kloboukem jalovec. No pokračuj, začím začít, máš pozornost jejich. Takhle vystresovaný a oni, aby to udělali jako, aby protože to je hudebně dramatický obor, takže i jako důraz na tu muziku, tak aby se ukázalo, že máš hudební sluch a takovýhle, tak do toho ti hrál nějaký pan profesor na klavír úplně jinou písničku. Takže tam frajer něco jel a já do toho, bys měla má renkvec. Já jenom... Ty byl strašný, jako strašný. Fakt psycho. Teď jsem odešel, pak jsem šel zase na něco a oni mi řekli, znáš Stanislavskýho? To asi se nemohu vzpomenout, jako... Jako jestli k nám chodil domů, jestli to znají. Jestli ho zná otec, ty vole, nebo... Jako já, jako víš, znal jsem pana Peška, jako Lábuse a Stanislavskýho, to mi nic neříkalo, ty vole. On v těch estrádách moc nebyl, no. A oni třeba řekli, a teď nám ukaž metodu pálení peněz. A to je to, že ty máš jako zahrát, že pálíš peníze, který vlastně máš rád, ale děláš něco, co jako toho, co máš rád, se jako zbavuje. Že to je jako strašný psychologický jako proces. Tohle ti řeknou v 15 letech. Vůbec jako, ty vole, já měl jenom kovový prachy, že jo? Já vůbec... Pak ty vole třeba řekli, a teď udělej hadr, který se vylil z kýble. Hadr, který se vylil... Je jako tak něco po vtrenkách, ty vole, v náčelníku, něco tak potupný, no. Ty tam jdeš, už máš po třetí, 15, jsi machr, sbíráš vajgly, kouříš a pak ty vole do trenek. Tak jako hadr, jak jsem se tam válal, jako dneska bych jim řekl, vy jste se opět zbláznili, ukažte mi to, jak se to dělá, ukažte mi to, pane Lukavský, slíkněte se do trenek.
A pak mi třeba řekli, a teď udělej prskavku. A jako mě ta představa, že tam seš, ty vole, v tom nátělníku děláš. Tak jsem takhle stál. Pezu, ať se mi věděl, mám fakt brečet. Jako, co mám dělat, takhle jsem stál. A oni řekli, co je? A mě napadla spásná myšlenka. A tak jsem, já už jsem vyhořela. Já si myslím, že mám z toho nervy do důška. Jo. Můžu se zeptat? Na konci konzervatoř. Vy máte obrovský, vy jste už nemocný, máte depku, ne? No já určitě. Jste depresivní. No strašně. Jo, tak to je ono, jo. Proto ta psychiatrie je plná. No. To musí. No, ale vzali tě. I jako vyhořelou prskavku tě vzali. Ale oni mě vzali z protekce až. Určitě, protože já jsem se hlásil na tu konzervatoř, já jsem měřil 136 cm. Já jsem pak samozřejmě vytáhl. Přes léto. Jo. No, ale myslím, že pak jako, že tam byla nějaká jako protekce. Protože jsem chodil na nějaké měření zápěstí a takovýhle, kde psali, že vyrostu do 168 a takovýhle. A myslím, že na základě toho a nějaký, jako mě pak vzali. Vlastně, a ty, kdybys že ty jsi byl dětská hvězda, ty jsi hrál od malička. Dětská prskavka bych to nazval. Dobře. Já jsem hrál od malička. Hraju jako malej jsem hrál. Teď hraju taky jako malej, ale už míň. No ne, chtěl jsem se tady, že kdybys nehrával ve věku dětském, jestli bys, myslíš, že byl hercem, nebo bys se tam hlásil? Asi ne. Já myslím, že to bylo takový jako logický nějaký vyústění. Mě to celkem, musím říct, že jako, já mám pocit, že v tom věku buď musíš být zapálený pro to a chceš to studovat, ale mě to nějak jako klasika, to vám řekne strašně lidí, že tam nebyla matematika, fyzika, chemie, naštěstí francouzština, že jsem si užil aspoň trochu. Ale já jsem měl být kožešník nebo zlatník. No. Protože maminka to tam napsala jako. Jo, takhle. No. To nebylo tvoje přání úplně. Ne. Jako, víš co, já mám alergii na srst. Jako na zvířata. A že bych zrovna nějak super viděl, to taky ne. Jako zlatník, tyjo, ale... Já mě to fakt bylo úplně jedno. Já jsem to, jako, nebo ne jedno, to ne, ale nějak jsem to úplně neprožíval. Bylo to vlastně logické nějaké vyústění. Vzhledem k tomu, že jsem neměl žádný jiný jako koníčky, jako dítě, jako ty, jestli si montoval Merkur, stavebnici určitě. No. To já to vždycky zlomil, já to neměl vůbec takovýhle věci. Já jsem jenom zapaloval stráně a takový obor neexistoval. Víš, jako žhář palič třeba, nebo žhář s maturitou, nebo to nebylo. Ne. Vy jste neměl žádné koníčky vůbec jako dítě? No říkám, to jako ten, jako to kromě toho, ten benzín, to, oheň. To jo, jako, ten hezký koníček. Jako, no, a je to takový, jako nemůžeš se tím moc chlubit. Já byl jsem i ve večerní Praze tenkrát. Ne jako jmenovitě, ale neznámý žár zapalil u bytovny pozemních stavek. No, tak to byl takový jediný dětský sen. No, pak to jako popelář, jo, to má asi každej. A to spíš, že jsem jako schánčlivý, mám rád věci, jakože... A v těch popelnicích se najde strašně, jako kolikrát lidi vyhodí věci, které vůbec nejsou potřeba. Klobouk. Sako. Jasně. Ty jdeš, pozbíráš to, jako, takže tam ty předpoklady byly? Asi ne, tak sport nějak, jako, ale... No, to si dělal hodně. A teď se taky člověk neuživí, sbíral si podpisy? Takhle, jako blbej sportovec se neuživíš. Jako, když jsi hodně dobrý, tak se uživíš, jo. A to já zase jsem jako věděl, že asi úplně jako basket, no, tak jako. Ale co jako? Se vždycky smějou ty lidi. Nechápu. A proč by nemohl hrát basket? Se jako smějete postižený, když jsme sakra. A tak ty jsi dělal hodně sportů. Dělal. Lyžoval jsi skvěle. Taky. Ale na basket? Co? Jsi moc malej? Nejsem. Ty vole, to nemyslí vážně. Vole, ani. Já jsem si, že nerozumím. Já přemýšlím, jestli nerozumí česky nebo tvé výšce.
já to přece vím, že jsem malej, teď já celý život se na vás takhle koukám, tak to vím moc dobře, ne? Se to je, ty vole, jezdit autobusem třeba 2 hodiny do Špindlerova Mlýna, když nedošáhneš na to. Mě dají věci na stříce, jsem v prdeli. V životě neviděl nikomu pleš, nikdy. Nebaví mě to. Ale lyžař si byl skvělej. To jo. Lyžař si byl skvělej, Kopta má z tebe do dneška trauma. A to je Kopta, ty volák, co, kdo je? Co je Kopta? Lyžař, i kdybych jel pozadu, ty vole, na běžkách, tak Koptu předjedu. Koptu předjede každej. Víš, ty jsi ani nesnil teda, že bys jako nějaká sportovní kariéra lyžař? To jo, to jsem snil, jenomže mě když to, jak když nejsem, já nemám v sobě moc takový to překonávat ty překážky. No, snil jsem, ale zase jako kluk z Prahy v lyžování, prostě když jako ti to říkám znova tím autobusem, ty vole, ty tam přijedeš úplně nohy vorvaný, ty vole, jako se můžeš ulevit. Na kole jsem jezdil, ale taky ty vole, ostatní normálně, teď já pod rámem s nima. To těžko, to se tak udržíš toho balíku nějakým kopce, ale na spurtování to není, ty vole. Jasně. Čiče, a to bylo těžký dětství teda. To bylo. Trauma. To bylo. A tak tam nebylo nic, kde by si viděl na svůj budoucnost. Na skoky do vody jsem chodil. Na skoky do vody? Jo. A tak tam asi to není vovejško. No, oni mi řekli, že tam bude trampolína, tak to jsem si říkal. Fakt, že se trénuje na trampolíně, na to jsem se nachytal, ty vole. První den se takhle jako skákalo a pak to skončilo odpoledne a ten pán řekl, a zítra v 6 tady na Slávě venku. A jo. V 6? Jsem tam přišel a on, tak do plavek. Jo, dobře, já neumím plavat, jo. Teda teď jako umím, ale jako žádná parada to není, jo. Spíš se potápím. A trochu jsem uměl jako plavat, ale jako, tak já vám to řeknu. Já jsem chodil na plavání nejdřív. Na Duklu jsem musel v první třídě. Pak jsem chodil do druhé třídy, ale furt jsem chodil s prvňákama, pak jsem chodil do třetí třídy a furt jsem chodil s prvňákama na tu julisku, na to plavání. A trošku jsem jako podváděl, protože oni třeba řekli, a teď skočte tady z tohohle bloku a doplavte jako k těm. To dítě má jít na plavání, tak zvete, v pohodě. No? Jo. Ty budeš rád basket, až budeš černý, jo? Co to rozuměl? Když budeš rád basket, budeš černý, řekl jsi to nebo ne? Až budeš černý. Jo! Ale potom, jak tady mluvíš, a to už je to jedno. Dobře. Já to dělal právě, já ten basket dělal proto, aby jsme se jako zblížili, víš co? To jako určitě. Počkej, kde jsem? Jo. Plavání. A já jsem vždycky skočil z toho bloku a pod vodou. Až těm skutkům, ty vole. A takhle 3 roky jsem akorát. A šel jsem na ty skoky do vody, ve čtvrtek byla trampolína, v pátek 6 ráno tam, do plavek, ty vole, venku na Slavě 50-metrový bazén. A ten pán řekl, tak a teď všichni 20 bazénů. A je tě auto. Tak jsem tam lez, dělal jsem chlupu. Zámek, frér, tyčí. I plav. Dva tréninky jsem dal. Takže na ty skoky nedošlo. Takže ani proto nemáme z olympiády ze skoku žádný umedaj. A co hokej? Hokej, okay, protože když jsi malý, tak jsi rychlejší, ne? Já ti něco vysvětlím, jo? Ano, asi jsem... Já jsem hokej hrál, Chantal. Hrál, jo, miluješ mě. Tak proč to říkáš? Takhle se pozná láska? Tohle? Já jsem hrál hokej, jenomže... Ty vole, stušil jsem. Já jsem fakt, jako taky jsem nebyl žádný ten, ale chodil jsem tu štvanice na tréninky, čo, tak nevím, co bylo. Jenomže prostě pak už byli oni větší, silnější, lepší.
A když seš malej, jo, tak sice můžeš kmitat, ale každý tě rozbije o ty prkna tam. A není to nic příjemného prostě, protože víš co, všichni to a ty dostáváš jenom loktama. Jako když seš někoho trefit, tak ho musí jít fakt jako... Ne, ale... Jako, že uvěme, že ty vole mezi nohy, no, tak... No, to je blbý, jo. No, právě. Spenzor, ne. Takže sport ne. Já jo, sport. Ne, ale jako, že to nebylo na tu vrcholovou kariéru. Překážky mi dávaly. Já bych třeba sánkoval super, ale ty v Praze nebyla vůbec sánka z kádra. Jasně. Chápu, takže prostě na sportovní kariéru rychlový sport to nebylo. Jako, třeba jsme chodili hrát badminton, ale fakt, ale no, jakože hustě. A třeba jsme jeli taxíkem a když mi někdo volal lesu na badminton, tak já jsem radši říkal, ne, promiňte, ve čtvrtek karate nebo ne? Že nám bylo hrozně trapně říkat před taxikářem, že jdeme hrát badminton. Chápu. Takže badminton taky ne? No jo, takže jo, zbývalo to herectví, jako jo, obecně. Já jsem si tady procházel, když jsou to ty pohádky, tvoje pohádky. Já teď teda po tomhle tvým promluvu mám trošku obavy, že jsi dělal konkurs na skřítka. Já jsem mu to řekl, to není, já mu to prozraď, mi říkal pohádkové a já říkal, máš nějakou zkušenost, jsem říkal, o, jak skřítka, jo. Já jsem nikdy nehrál prince třeba. Ne? Tak nebyly žádný trpasličí pohádky o prince. Jsou držkou, nevím, nikdy v životě. Jo, jednou jsem hrál nějakýho přestárlýho, že mi nalepili fousy, a zase mě obička nepoznala, že to bylo stejný. A na skřítka jsem, no, byl na dvou, myslím, že jsem byl fakt na dvou castingích, nebo konkurzech. Ano. V životě jeden byl tady to asi jevu, a druhý bylo na nějakýho skřítka. Já jsem byl úplně zmatanej, protože jsem jim to odkejval. Tak to bylo nějak fakt, zase pro luci jsem vůbec nevěděl, co bude, tak jsem... Oni chodí všichni na konkurzy, musíš taky. Tak jsem tam teda jako šel, ty moje, na skřítka. Pak je pro nějaký cizince, tohle moc to bylo. Třeba mám zase nějaký fréři, Češi jako, že jo, a že mám hrát skřítka. A oni mi řekli, a teď ukažte, jak se bojíte. Mně to přišlo fakt jako pé debilní, ty vole, jako. Mně bylo vole 45. Představil jsi hluboký les. Já myslím legraci, ale stejně jsem byl 40, jako, no, ale... jsem měl řidičák, jako, že jo. A teďka, tak jsem, jako abych to teda jako splnil, že všichni říkali, musíš to podstoupit. Yes. Tak jsem dělal jako... Mě teď hamba, ty, a oni řekli, to je málo, musí víc. Nic jiného nechtěl, jenom tohle, ty vole, ty tam jedeš. Prostě 20 kilometrů na Barrandov někam, ty vole. Vystojíš si tam nějakou furtu s nějakým číslem, pak ti řeknou, dělej... A do toho ten frér zval, to je málo, víc. Je to dobré. Jsem jako skřítek pohořel. Takže opět prskavka. No. Jo. Takže to nehrá. To bude, ty vole, že mám dělat prskavky, skřítky, ty jako. Žokeje, ty vole. Proč? Žokej, no to je dobrá profesie. Já jsem hrál žokej. Já jsem hrál kovboje, hele. Já jsem hrál jednou kovboje. Povídej. Taky to může být léto s kovbojem, místo pohádkový let. Jo, Smoljak točil nějakou televizní kovbojku, jakože, ale asi jako komedie. A volal mi a říká, Michale, prý mějte jezdě na kole, jsem se dočel. Já říkám, ne, neumím. A on zase říká, ale prosím vás, teď to tady máte v těch papírech. Jednou říkám, pane režisére, teď to víte, jak to je, já fakt ne. A on, ale to by pro vás bylo dobré. Já jsem měl fakt jako rád a hrozně mě těšilo, kdykoliv jsem mohl prostě s tím panem Smoljakem nebo panem Svěrákem s touhle partou vůbec jako být. Mě to fakt jako hrozně dělá dobře. Zatímco některý herci mají metu Národní divadlo, tak pro mě bylo divadlo Járy Cimrmana prostě. Akorát mi vždycky řekl, no ale ty jsi to studoval, s náma nemůžeš. Tehdy, jo. A teďka já mu říkal, já fakt neumím, ale to bude dobrý. My vám dáme nějakého pán plukovníka, který vás to naučí, když tak. Tak jo, ale jsem chtěl jako v tom hrát, jo. A tak jsem přijel na to natáčení a tam zrovna jel Zounar na koni, ty vole. A takhle jako na Zounar, ty vole. Ty vole, z druhé strany, nějaká pouza, nevím, z druhé strany Wiesner. Na Zounar. Teď ke mně přišel nějaký starý pán, nějaký plukovník prej a řekl, jdeme cvičit na tom koni. Jo, dobře.
Tak jsme došli na nějakou zahradu tam, tam byl takový kůň nějaký. A teď on udělal takhle na mě, ne, ten chlap. Tak já, ty vole. On, ne, kolenem. Já, aha, pardon. Teď mě na to hodil a řekl, vem, my takhle propletli rukama ty. Ne, jsme nejsou tady, že? Ano, uzdu. Uzdu, uzdu. A šel pryč, ne? A ty vole. Jsem se nudil na té zahradě. Pak přišla nějaká holka a řekla, já s váma projdu ten plac, abyste věděl, aby ten kůň se naučil, kudy pojede. Jo, dobře, no. Tyva, a teď jsme potupně, oni tam žerali, měli pauzu. A já jsem, mě ta holka vedla na tom koně, jako tím placem. A teďka už se, jakože se bude točit a to, už to je nějaký čas. A já jsem tam seděl na tom koně a měl jsem přicválat před nějakou jako boudu nebo salon, jako seskočit z koně, vběhnout dovnitř, vystřílet to tam, vrátit se, naskočit a jet. A já jsem jim říkal, ale to nejde. To fakt nejde. Oni, ale to zvládnete. Já říkám, ale já vám říkám, že to nezvládnu, proč mi nevěříte? Ale to vy jen tak děláte. Nedělám, já fakt tam nedojedu. To nejde. A my tomu pomůžem. Teď toho koně učili, aby někudy prošel. Teď jsem měl ještě projet nějakou takovou bránou, takže ještě po mně chtěli, abych se takhle jako... Ty vole, vrátil se, skučil. Dobrý, no tak ten koň úplně necválal. Oni ho to jako naučili, že do něj strčili. A teď jsem tam jako dojel nějak tak. Slel jsem z toho koně. Mezitím toho koně odvedli jakože dozadu. A já pak, protože jsem nebyl schopný vyběhnout z té boudy zase ven a naskočit na toho koně, to prostě, ty vole, nešlo. Nešlo? A ty jsi to říkal? Takže se to střihne a dají ho za tu chatu a já jako vyběhnu, skočím za tu chatu, tam mi pomůžou do sedla a vyrazím tryskem pryč. Jo, tak jasně, no. Ty vole, tak jsem jako to se nějak natočil a teďka přišel ten záběr, pomohli mi na toho koně, stál jsem tam zatím, za tou boudou jako a oni, akce, nebo krenkrát klapka, nebo já nevím, co to řekli. A teď jako já, nic, co je? A já, nejede. Stop. Proč nejede? A říkám, já nevím. Nechcem se. Jako a on, kop jste ho? A říkám, kopat koně? A on říká, no musí to takhle kopnout. A já, asi ne, to je přece, ale jen ho kopněte. Tak my zase odešli. Akce. Ne, vůbec, tyvo. Stolpce a já ho kopal, ale jako vám to... Přineste větev někdo. Přišel frér z větví. Že až řeknu akce, že ho veme, ty vole, přes zadek a pojedeme. Tak jo, ty vole. Akce, dostal větví, vyrazil, ty vole. Že já jsem vyjel, během ale třeba 20 vteřin, mi upadlo tady to. Vypadly mi nohy z těch... Takže jsem na tom, ty vole. Hele, a teď jsme jeli z té osady a oni, stop. Hej, teď mě bylo blbý ho tahat za tu, ty vole, dojeli jsme, jak on zastavil a začal se pást, nebo to se žrát. Teď já tam seděl na něm a vůbec jsem nevěděl, jako, co mám dělat, ty vole. Takže já jsem se fakt bál, že jste pro mě došli, prostě, odvedli ho tam a v té... A pak, když jsem to viděl, tak bylo zrychlený to, jak přijíždím do té vesnice. To bylo jako... No a tam to bylo jenom takhle jako, že... Že kůň super. A dcera měla, Berča měla 20 let koně. Fakt na tom jezdila furt. A já tu, ty jako... Já jsem se ho bál, jakže... Ona vždycky, oho, já to... Dej mu mrkvičku. Ale prosím tě, mrkvičku. No a takhle na dceru můžeš být pyšnej, ne, ta hra je. Jo, to se jako jsem. A tak to by se tak, a ty jsi začal režírovat, takže když nešly ty sporty a ty některé role třeba na... Hele, ono to moje režírování bude asi něco, jako ten basket. To je tak, když chcete někomu pomoct, aby na závěr se trošku pochválil. Jo, tak jako jo, no. Jako režíruješ národní. Jo, režíroval jsem svůj film, který nevydělal ani korunu, to bylo dobrý. Ty jsi to produkoval? No to ne, ale byl jsem... Já takže to nevidělo někomu jinému peníze. Ale byl jsem jako odvislý, že když tu uvidí 150 000 diváků, tak začnu vydělávat. No tak jestli to vidělo, nevím, 3?
ne. 3000 a tak z toho myslím bylo 2000 lidí ze Sobotky, jako odkud pocházím, ale... A ty ne, ono to šlo v blbou dobu a taky to zase asi žádná pecka nebyla, ale já jsem s ním v pohodě už. Jo, jsem. Tady vidíte, proč je důležitý psychiatr. No, a pak jsem se... Ještě jsi dělal seriál? No, ale tak to jsem nedělal jenom já, ale i s Láďou Skorkou, kamarádem, tu národní házenou a učím se na tom. Jako určitě to je pro mě nějaký takový... Dělám chyby. Vůbec se nepovažuju za nějaký, když to říkáš, režiséra, ale jako učím se to a určitě to je pro mě takový nějaký smysl plnější, než jenom třeba přijet na zámek a vyprávět příhody o francouzštině. Mě napadlo až teď. No to nebylo ve scénáři. Zase tady je víc lidí, než přišlo na ten tvůj film, no ale... Ale, no ne, ale jaký ty jsi jako herec, když teďko máš režisérské zkušenosti? Kecáš do toho trošku? Počkej, jako herec... Když hraješ u nějakého cizího režisera, pane režisére, jsem tady jenom jako herec, ale já bych to teda režíroval jinak. Ne, to vůbec. Ale jakože, tak já to zase tolik nedělám, já fakt já tomu potřebuji věřit všemu a věřit v sebe, což se mi úplně nestává a no ne, pochybuju o tom, nebo je to takový, ale samozřejmě, že si všímám všech nějakých nelogičností v textu nebo skladbě těch slov, a, takže s tím třeba otravuju, jo, že, nebo se ptám na to, jaký je další obraz, abych věděl, jako třeba do jaký nálady dostat tenhle ten předchozí, čím pak budou začínat ve obraze, v kterým nejsem, jestli budou začínat blízkým, velkým. Tak takovýhle věci, ale tak jako se spíš jako asi jako chci učit na tom, no. Prudíš prostě. Někdo tomu říká prudit a máš vlastně pravdu. Ano. A prosím tě, co teď... Prudím hodně, no. Ano. A co teď chystáš jako režijně do budoucna? Já právě jsem tak dlouho prudil, až jsem doprudil. Ano. Jakože nejsou producenti, kteří by chtěli ti dát peníze na film? Já to ani takhle zase, Honzo, nemám, abych po někom požadoval. Víš, že abych jako přišel s tím, že hele, mám tady super nápad, dejte do toho prachy, to já takhle nemám. Ale jako určitě mě uspokojuje víc prostě psát ty scénáře nějaký, ty seriály nebo to, než asi jakoby to samotné hraní. No, protože tam si v tom najednou jakoby věřím možná víc. Nebo mám pocit, že můžu s někým manipulovat jakoby v dobrém slova smyslu. A teď jsem si všiml, jak si přikejval tomu manipulování. Přesto se mi to s tebou stále nedaří, Honzo. No a na čem teďko pracuješ? Co teď jako bude? Mně se národní házená líbila. Tak co teď bude dál? Takže se nám oběma líbila. Jo. Tak to už jsme dva. Ale... Asi, hele, já to také nemám, abych to řekl. Možná s nějaký pověrčivosti, možná nechci vypadat jako nějakej, co se chlubí, jako že bude to a to. Prostě pracuješ intenzivně. Tomco, kdybych intenzivně pracoval, tak nejsem tady, ne. To chápu, na druhou stranu nějak vydělávat musíš. Takže jako... Ne, on má kurz na koně. Jo, že? Ty se vezmeš kurz ne, na kurz, koně. Ale jako sázení kurz. Že koněm rozumím, sadím na koně. Na bílýho koně, samozřejmě. Hele, mám takovej projekt, sadím bílýho koně. To ti klidně zahraju. Šedivej a fousatej. Budu o tom přemýšlet, zní to jako lákavá, atraktivní nabídka. A já můžu taky? Já umím na koně velmi dobře. Hele, to bude snad. Jsem udělal prachy v bance a ty se jedeš na koni. Takže tudy se budeš teďka ubírat. No, jako sásky na bílé koně. Ne, to já to řekl jenom, jako teď mám tady prvního, jako mě to doteď nenapadlo, ty jsi mi to... Ne, my se jo? Ta nám podepíše všechno. Jo, jasně. Ta nám zasponzoruje několik filmů. To pravda, dělá, ne, úplně přesně nerozumí. Jo, to jasně. Ale podepisuje se nádherně a má české občanství. Brna teda. My děláme s Honzikem takovou charitu. Ale nikdo vás nerozumí, když takhle šeptáte mezi sebou. No, to, my, to je důležitý. To, tak, no je to my, jako my schválně děláme. Chudáci ne. My budeme dělat takovou charity, my ti koupíme bílý kůň. No, to budeš jo. Mít svůj bílý. Jo. No. Vidíš, má radost.
Já myslím, že jsme to krásně domluvili. Michal Suchánek. Děkuji.